Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi. Milé přivítání, pane starosto, a vám všem. Jsem tady v kostele úplně poprvé, tak je to taková moje primice u vás. Ale chceme děkovat za 200 let historie tohoto vašeho překrásného chrámu, a to v rámci velkého tajemství Eucharistie. A na to se připravme, jako obvykle, ve chvíli ticha, upřímnou prosbou za odpuštění našich vlastních slabostí a hříchů, aby naše děkování, ale i prosby za další budoucnost nejen chrámu, ale především vás, této živé církve, aby mohly vycházet z čistých srdcí. Čtení z první knihy královské. Šalamoun se postavil před Hospodinův oltář v přítomnosti celého shromáždění Izraele, roztáhl své dlaně k nebi a řekl: Hospodine, Bože Izraele, není Boha nahoře na nebi ani dole na zemi podobného tobě. Zachováváš smlouvu a přízeň svým služebníkům, kteří chodí před tebou celým svým srdcem. Což v skutku může Bůh bydlet na zemi? Hle, nebe a nebesa nebes tě nemohou obsáhnout, tím méně tento dům, který jsem zbudoval. Obrať se k modlitbě svého služebníka a k jeho prosbě, Hospodine můj Bože, a vyslyš jeho volání a modlitbu, kterou tvůj služebník dnes k tobě vznáší. Tvé oči, ať jsou upřené na tento dům v noci i ve dne, na místo, o němž si řekl, zde bude mé jméno. Vyslyš modlitbu, kterou se tvůj služebník modlí na tomto místě. Vyslyš prosbu svého služebníka i svého izraelského lidu, kdykoliv se budou modlit na tomto místě. Vyslyš na místě, kde trůníš, v nebi, vyslyš a odpusť. Slyšeli jsme slovo Boží.
čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, vy jste Boží stavba, podle Boží milosti, která mi byla dána. Položil jsem jako zkušený stavitel základy a dále na tom staví už jiní. Každý však, ať se dívá, jak na tom dále staví. Neboť nikdo nemůže položit jiný základ, nežli ten, který je už položen. A tím je Ježíš Kristus. Nevíte, že jste Božím chrámem a že ve vás bydlí Boží duch? Kdo by ničil Boží chrám, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se odebral vzhůru do Jeruzaléma. V chrámě zastihl prodavače bíčků, ovcí a holubů i směnárníky, jak tam sedí. Tu si udělal z provazů důtky a vyhnal všechny z chrámu i s ovcemi a bíčky. Směnárníkům rozházel peníze a stoly jim zpřevracel a prodavačům holubů řekl, jděte s tím odtud. Nedělejte z domu mého otce tržnici. Jeho učedníci si vzpomněli, že je psáno, horlivost pro tvůj dům mě stravuje. Židé mu však namítli, jakým znamením nám dokážeš, že tohle smíš dělat. Ježíš jim odpověděl, zbořte tento chrám a ve třech dnech jej zase postavím. Tu židé řekli, tento chrám se stavěl 46 let, a ty, že bys ho zase postavil ve třech dnech. On však to řekl o chrámu svého těla. Teprve, až byl vzkříšen z mrtvých, uvědomili si jeho učedníci, co tím chtěl říci, a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš řekl. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Milí spolubratři v kněžské službě, vážený pane starosto, milí bratři a sestry, aktuální výročí vašeho kostela je skvělá příležitost uvědomit si hodnotu daru, kterým kostel je. Je to Boží dům, konkrétní místo, kde je možné setkat se společně i soukromně s živým Bohem. Víme jistě všichni dobře, že tento vzácný dar nemělo lidstvo vždycky. Stojí za to si připomenout, jak Bůh ve své božské pedagogice k tomu daru směřoval. Boží zjevení vrhá světlo na dějiny potomků Abrahamových. Abraham, ačkoliv to byl Boží vyvolený, žádný kostel neměl. Bůh jej jako kočovníka oslovoval na různých místech. Snad první náznak o vyvoleném místě nacházíme až u třetího z praotců Jákoba. Na útěku před hněvem Ezaua se mu v noci ve snu zjeví Hospodin a Jákob po procitnutí prohlásí, jistě na tomto místě je Hospodin a já jsem to nevěděl. Bál se a řekl, jakou bázeň vzbuzuje toto místo. Není to nic jiného než dům Boží, je to brána nebeská. Tomu místu dal jméno Bet-El, to je hebrejsky dům Boží. Druhé klíčové vyvolené místo je vrchol hory Sinaje. Mojžíš z prostředku hořícího keře slyší Hospodinův hlas: Mojžíši, nepřibližuj se sem, zuj si opánky, neboť místo, na kterém stojíš, je půda svatá. Po východu z Egypta byla vyvoleným místem přebývání Hospodina slitovnice, to je prostor mezi cheruby na výku archy úmluvy. Teprve v době královské za krále Davida kolem roku 1000 před Kristem se vyvoleným místem stala Sionská hora Jeruzalém, kde Šalomoun směl postavit chrám z materiálu, který nashromáždil David. Tam byla do velesvatyně přenesena archa, tam dal Hospodin přebývat svému jménu. Za babylonské nadvlády byl chrám zničen, ale po návratu ze zajetí znovu obnoven a v době Ježíšově i zásluhou Heroda Velikého se opět skvěl nádherou jako jeden ze sedmi divů světa. Ježíš miloval dům svého otce a bránil jeho pravé poslání. Nedělejte z domu mého otce tržnici. Slyšeli jsme scénu o vyčištění chrámu. Ježíš ale věděl, že přichází konec tohoto chrámu. Z toho, co vidíte, nezůstane kámen na kameni, všechno bude rozbořeno. Za 40 let Titus, syn Vespasiánův, velitel římského vojska, proroctví dokonale naplnil. Nicméně právě po vyčištění chrámu začíná Ježíš mluvit o jiném chrámu. Zbořte tento chrám a ve třech dnech jej znovu vystavím. On však to řekl o chrámu svého těla, podotýká evangelista Jan. To, co bylo ve starém zákoně jen naznačeno, se stalo skutečností při vtělení Božího syna a při založení církve tajemného těla Kristova. V Kristu a v jeho údech je přítomen Bůh a aby tomu tak mohlo být, potřebuje církev místo, kde se uskutečňuje dar všech darů, eucharistické tajemství, aby jednak umožnila všem svým dětem náležité prožití zpřítomnění Kristovy smrti a jeho zmrtvých vstání a také, aby všem dětem umožnila živit se Božím chlebem,
i Božím slovem. Od tohoto byl už jen krůček k tomu, aby se křesťanské kostely a kaple staly místem trvalého přebývání Pána v eucharistickém tajemství ve svatostáncích. V tomto tajemství je mezi námi přítomen v oběti svého života i ve svém zmrtvýchvstání. Jsou to dvě strany téže mince, dané za naši spásu. Díky svatostánku je kostel pravý Betel, dům Boží. Svatostánek je pravý hořící keř, místo, kde nejsvětější srdce Ježíšovo hoří láskou k nám. Tady bychom měli alespoň ve svém srdci zout opánky, zahalit tvář a klanět se až k zemi jako Mojžíš. Posvěcení kostela či kaple je zasvěcení místa, čili vynětí ze světského prostoru a určení ke konání oficiální bohoslužby církve, ke zpřítomnění eucharistického tajemství jak ve mši svaté, tak jeho prodloužení v trvalé Ježíšově přítomnosti ve svatostánku. Proto nelze na takovém místě dělat všechno, ale jen to, co je odpovídající eucharistickému tajemství, proto je třeba určitá kontrola i pro konání koncertů, určitý dohled i pro zapůjčování našich chrámů pro bohoslužby jiných církví. Proto je také tak smutné a bolestné, když se takto zasvěcená a posvěcená místa mají vyjmout z církevních rukou a převést ke světskému užívání. Například v plzeňské diecézi to byla téměř třetina kostelů. Z 600 jich bylo více než 150 převedeno na obce a spolky a některé i na fyzické osoby. Jistě pro jejich záchranu, protože nebylo sil k jejich zachování, ale přece. Zkusme se ale ještě zamyslet nad hloubkou eucharistického tajemství. Nedávno jsem četl 700-stránkovou knihu Dějiny 20. století. Krom řady duchovních velikánů, to byla převážně hrůza a děs, když si člověk představí to nekonečné utrpení milionů, způsobené marxistickou ideologií, jež se stala základem ideologie komunistické i nacistické, a to nejen v Evropě, ale i v Asii, Číně, Japonsku, Koreji, Indonésii a jinde. Něco naprosto nepředstavitelného, i když autor až tak do podrobností nezacházel. Nicméně jsem si uvědomil, že tomu strašlivému utrpení těch milionů lidí odpovídá strašlivé zlo, vina a hřích rovněž obrovského množství lidí, kteří se vyloženě stali služebníky a aktivními spolupracovníky vládce temnot, protože to zlo dělali lidé lidem. V souvislosti se mší svatou jsem si uvědomil, že i toto strašlivé zlo, stejně jako to zlo ve vzdálenější minulosti, či to současné na Ukrajině, jako i to budoucí, náš Pán viděl a bral na sebe a věděl, že právě tuto obrovskou nekonečnou vinu musí vyvážit svým utrpením. Pochopil jsem tedy, že i toto je skryto v proměňovacích slovech. Toto je mé tělo, které se za vás vydává, má krev, která se za vás prolévá. Tato slova zpřítomňují tu největší událost světových dějin, kdy se sám Bůh obětuje až do krajnosti za spásu člověka. Samozřejmě druhou stranou mince je zmrtvýchvstání, a tedy plnost světla a radosti, které je v proměňování přítomné stejně tak. Nicméně majestát smrti a to nesmírné Pánovo utrpení
odpovídající už zmíněnému nekonečnému zlu, se nedá pominout. Jistě i proto si Pán na svém vzkříšeném těle ponechal i své oslavené rány. Toto vědomí mi pak při pronášení proměňovacích slov opravdu brání, abych je pronášel mechanicky nebo bezmyšlenkovitě, když tam cítím to obrovské Ježíšovo utrpení, odpovídající té obrovské vině, v níž jsou samozřejmě obsaženy i hříchy moje nebo naše. Další rozměr mše svaté, zvláště toho vrcholu, kterým je proměňování, stále více a více objevují a vidím ve slovech, toto je smlouva nová a věčná. Uvědomil jsem si totiž, že v těchto slovech je skoncentrován onen snubní charakter vztahu Boha k člověku. Víme všichni, že Bůh už ve Starém zákoně představoval svůj vztah k izraelskému národu, dceři sionské, jako vztah manželský a odklon, jejich odklon k bohům okolních národů jako cizoložství. Tím spíše Ježíš, který právě na svatbě v Káni Galilejské daruje velké množství vína a naznačuje eucharistické tajemství. Nebo o sobě říká, nemohou se hosté na svatbě postit, dokud je ženich s nimi. Nebo když se v nedělních nešporách zpívá z knihy Zjevení, neboť nadešla Beránkova svatba a jeho nevěsta se připravila. K té svatbě došlo totiž právě na kříži, kde se náš Pán daroval své nevěstě, církvi na 100%, když za ní položil i svůj život. Tam skutkem žil to slovo, které známe ze svatebních obřadů. Já, ženich, Ježíš, odevzdávám se tobě, církvi, a tebe přijímám. A lze to samozřejmě vztáhnout i na každou jednotlivou duši. Pro mne je pozoruhodné, že slovo duše je ženského rodu. Tento snubní vztah se pak pro konkrétního člověka realizuje při křtu. Ve slově věřím, které je při křtu podstatné, je obsaženo ono nevěstino, i já tě přijímám, Ježíši, a také se ti daruji. A je krásné, když to Pánu Ježíši při svatém přijímání dokážeme v hloubi srdce říci také. On je náš král, zároveň snoubenec, ženich naší duše. Takže mši svatou jako zpřítomnění Pánova darování se na kříži i jeho zmrtvých vstání je možno chápat také jako aktualizaci, obnovení a zintenzivnění našeho snubního křestního vztahu s Pánem. Kéž si tedy dokážeme stále více vážit pravého Božího domu a především eucharistického tajemství. Amen. Modleme se za celou církev, která je naší matkou a domovem, ať ní lidé nacházejí světlo pro svůj život, ať je pro všechny místem setkání s Bohem. Modleme se za zde přítomného biskupa Antonína, ať nás vede jako dobrý pastýř stále více k Bohu, našemu Otci. Modleme se za stavitele tohoto kostela, za všechny, kdo se o něj starali a starají, a za všechny, kdo zde konali kněžskou službu. Modleme se za všechny, kdo během uplynulých 200 let přicházeli do tohoto kostela s vírou i s pochybnostmi, v radosti i v neštěstí. Modleme se za všechny obyvatele našeho města a tohoto kraje, aby Bůh dal každému, co potřebuje, ke spáse. Modleme se za nás zde shromážděné, abychom si byli vědomí odpovědnosti za šíření víry v rodinách i mezi lidmi.
Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Bože, tvá přítomnost posvěcuje tvůj dům, ve kterém klademe na oltář tyto dary na znamení toho, že se ti s celým svým životem odevzdáváme. Posvěť je a přijmi nás, abychom ti patřili na věky, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru se hrdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je uprostřed nás, když se v tomto domě shromažďujeme jako tvá církev. On je s námi, když se zde k tobě podle tvé vůle modlíme. Vždyť my jsme tvůj lid a ty jsi náš Bůh. Ty jsi z nás staví svůj chrám a církvi rozptýlené po celém světě dáváš jednotu a život, aby rostla v plnosti Kristově a jednou se zjevila jako nebeský Jeruzalém. A proto tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává.
Po večeři vzal také kálich, vzdal ti díky a požehnal. Dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svahatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni a nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Václavem, patronem naší farnosti, a se všemi svatými, našimi zastánci a stalými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, pomocné biskupy Antonína a Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků.
Deum laudamus. Při výroční slavnosti posvěcení tohoto kostela nasytil si nás, Bože, svým slovem i chlebem života. Dej, ať všichni, kdo sem přicházejí s úctou a zbožností, navracejí se domů naplnění radostí a provázeni tvým požehnáním. Skrze Krista našeho Pána. Dnešní den děkujeme především všemohoucímu Bohu za to, že máme tento kostel v Tovačově, který byl vysvěcen před 200 lety. Děkujeme Bohu, ale děkujeme také lidem. Tak děkujeme otci biskupovi Antoninovi, že přijal tu pozvánku tady, aby byl spolu s námi, aby s námi děkoval Bohu za tento kostel. Děkujeme otče biskupe za Boží slovo. My si to tak vezmeme, budeme nad tom přemýšlet, co jste nám řekl, jak se nás pěkně povzbudil k tomu, abychom se nadále o tento kostel starali, a především, abychom my sami byli tím chrámem Božím. Tak děkuji, otče biskupe. Děkuji také všem, kteří jste připravili tuto dnešní slavnost. Děkuji vám, kteří jste tady se zúčastnili této dnešní slavnosti. Zvláště děkuji rodákovi z Tovačova, otci Šimoníkovi,
který tady konečně s námi sloužil mši svatou. Myslím, že bude tady častěji v našem kostele. My jsme si vzpomínali tady přednedávnom na jeho primice, které byly velkou událostí tady v Tovačově. Tak děkujeme, Otče, že jsi přijal tu pozvánku. Je to takový den, že ve většině farnosti jsou průvody Božího těla. Tak nemohl se tady zúčastnit ani otec děkan, ani místo děkan, protože mají průvody ve svých farnostech. Ale řekli, že budou s námi spojeni v modlitbě. Děkuji farnímu sboru, panu Varhaníkovi, kteří tak pěkně nacvičili, panu Troubkařovi, děkuji Shole, cvičili jste dlouho, děkuji vám. Jistě svatý Václav, patron tohoto kostela, má velikou radost z toho. Děkuji paní Markety Gromusové, paní Janě Hoškové, kteří jako te včeličky tady celé dny dělali úklid tohoto kostela a výzdobu tohoto kostela. Moc vám děkuji. I všem ostatním, kteří jste tady připravili tuto dnešní slavnost. Děkuji chlapům, kteří včera či předvčerom povesili te lustre krásné. Ani jsem neviděl, že to tak pěkně bude tady rozsvícené. Děkuji vám. Děkuji krojovaným, kteří jste tady přišli, si pamatují na svatého Václava, když vás tolik tady bylo. Děkuji, že jste přišli v těch krojech, jste nádherní. Děkuji paní starostovi. I opravdu děkuji vám všem, kteří jste tady. Děkuji ministrantům z Troubek, kteří nám tady pomohli dneska při této bohoslužbě a i místním ministrantům. Opravdu všem děkuji. Se celým srdcem připojuji i já. Na Tovačov jsem často myslíval, když jsem byl farářem u svatého Michala a spravoval jsem kapli svatého Jana Sarkandra. 18 let jsem měl tu milost, že jsem tam mohl i provázet tisíce návštěvníků a ten kříž, který nosím jako biskup, tak ten je právě z toho dřeva, skřipce, na kterém byl svatý Jan umučen. Takže jakési hluboké vnitřní spojení i s tímto místem mám a budu mít až do konce života. A do těch dalších dnů přijměte požehnání. Pán s vámi, ať je jméno Páně velebeno, nyní i na věky. Naše pomoc ve jménu Páně, neboť on stvořil nebe i zemi. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.
Páni s tebou, požehnaná nás i mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíši. Svatá Maria, Matko Boží, proz nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Požehnej, Pane, nás, dary, které jsou pro nás připraveny, i všechny, kdo nám pro tvé jméno dobře činí, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Thank you.